Čau, zdraví vás Souky a vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu se zaměříme na novou posilu londýnského Arsenalu Lena, porovnáme si ho s Petrem Čechem, vysvětlíme si, proč Emery s Čechem už nejspíš příliš nepočítá a nakonec si představíme další posilu Arsenalu a řekneme si, kde by ještě potřebovali posílit, aby byli konkurenceschopní. Ještě nezapomeň dole pod videem kliknout na odebírat a na zvoneček, aby ti neuniklo už žádné fotbalové video. Teď už ale pojďme na to. Pro ty, kterým jméno Bernd Leno nic neříká, pojďme si ho teda trochu představit. Leno vyrůstal v mládežnické akademii ve Stuttgartu, kde ale nikdy nedostal šanci v Ačku. Poté ho poslali na hostování s opcí do Leverkusenu, kde od roku 2012 pravidelně nastupuje na pozici jedničky. Odchytal 306 zápasů a připsal si už 100 čistých kont. Pár dní zpátky se rozhodl ve své kariéře posunout a přijal nabídku Arsenalu, kde jsou momentálně podle mě tři skvělí brankáři – Leno, Čech a Ospina. A každému asi musí dojít, že v týmu určitě všichni tři nezůstanou. Mezi jeho nejsilnější stránky patří reflexy na brankové čáře a celkově hra na čáře, což nyní můžete vidět na videu. Nyní si tedy porovnáme statistiky těchto brankářů z minulé sezóny. Nezařadím sem ale Ospinu, protože neodchytal moc zápasů v ligové soutěži. Porovnání Lena a Čecha nyní můžete vidět na grafice. Začneme údajem, který může být pro rozhodování trenéra naprosto klíčový, a to je věk. Čech je o 10 let starší než jeho konkurent. Podle mě je v současnosti lepší brankář než Leno, ale do budoucna je logičtější nechat chytat německého brankáře. Něco podobného zažil Čech už v Chelsea, kde ho z brány vytlačil také mladší Belgičan Courtois. Podle mého názoru by pro Arsenal bylo ideální, aby Čech v týmu ještě nadále zůstal a Leno by se od něj mohl učit. Ale na druhou stranu si myslím, že Čech bude chtít nastupovat v týmu, kde bude jasná jednička. Teď už ale zapomeneme na věk a porovnáme si tyto dva golmany, co se týče fotbalových dovedností a statistik, které jsou pro brankáře nejdůležitější. Leno v této sezóně v Bundeslize odchytil 30 zápasů, Čech v Premier League o 4 zápasy více, přesto si Němec připsal o jedno čisté konto více. Leno ale není v zápasech tolik v pozornosti jako Čech. Za zápasy v průměru přibíše pouze 1,47 zákroku, zatímco Petr Čech přes 2 zákroky. Obě čísla jsou ale hodně nízká, což je určitě způsobeno i tím, že jak Arsenal, tak Leverkusen ve většině zápasů dominuje. Pro brankáře je poslední dobou čím dál více důležitá hra nohou. Nutno říct, že ani jeden z brankářů v této činnosti nevyniká. Oba mají úspěšnost přihrávek 68%. Například Ederson z Manchester City má 90% úspěšnost přihrávek. To je ale extrém a je to způsobeno i stylem hry, který praktikuje Guardiola. Největší rozdíl mezi nimi je podle mého názoru zkušenost s velkými zápasy. Leverkusen sice dlouhodobě patří k lepším týmům v Bundeslize, ale Leno určitě nemá tolik zkušeností jako Čech, který několikrát vyhrál Premier League, vede historickou tabulku čistých kont v nejvyšší anglické soutěži a dokázal vyhrát Ligu mistrů nebo Evropskou ligu. Pokud se Emery rozhodne pro Němce, o Čecha bude určitě zájem. Hodně se mluví o Neapoli, kde končí Reina. Podle mého názoru má ale náš brankář Arsenalu pořád co nabídnout. Sice už to není ten brankář, který dokázal vychytat Barcelonu a Bayern Mnichov v lize mistrů, občas udělá zbytečnou chybu nebo nevyběhne, ale pořád podle mého názoru patří mezi 15 nejlepších brankářů současnosti. Ve videu si nyní připomeneme jeho nejzářivější momenty této sezóny.
I kdyby v Arsenalu nezůstal, měl by jít do klubu, který hraje pravidelně evropské poháry, protože si za celou svoji kariéru zaslouží ještě pár let chytat na nejvyšší úrovni. Málo kdo dokáže tak dobře řídit obranu jako právě on, i když v Arsenalu je to někdy opravdu složitý. Teď se podíváme na jedinou oficiálně potvrzenou posilu Arsenalu, a to Lichtsteinera z Juventusu. Ten přišel zadarmo, takže za těchto podmínek podle mě dobrý přestup. Na pozici pravého obránce číslo 1 bude nejspíše nastupovat Bellerin, ale Lichtsteinera považuji za skvělou náhradu a hráče do rotace. Pokud chce Arsenal bojovat příští sezonu o titul, měl by přivést kvalitního stopera a defenzivního záložníka. Nyní si ukážeme pár variant, jak by Arsenal mohl hrát. První formace, kterou jsme vybrali, 4-2-3-1, s tím, že by Aubameyang s Lacazettem často měnili místa. Hru by tvořil Özil a Xhaka podle mě není tak kvalitní středopolař, aby mohl odebírat míče a předávat je právě zmiňovaným hráčům. Arsenal potřebuje defenzivní štít, který bude operovat před stopery, odebere spoustu míčů a vyhraje většinu soubojů. Kostelny je sice teď zraněný, ale podle mě je to nejlepší stoper Arsenalu a měla by přijít posila. Hodně se mluví o Sokratisovi, ale ještě to není oficiálně potvrzeno, takže ho v sestavě zatím nemám. Další varianta je 4-4-2. Dva zabijáci by spolu hráli nahoře a Özil ze strany. To by se mu asi moc nelíbilo, protože jak všichni víme, Özilovi se bránit zrovna nechce. Ale i na tuto formaci potřebuje Arsenal běhavého středního záložníka. Tento post je dlouhodobě největší slabina Arsenalu. Uvidíme, zda se v tomto přestupovém období změní. A jak tedy může hře Arsenalu pomoci Lichtsteiner? Je to podobný typ jako Bellerin a soupeře bude zlobit svými průniky po pravé straně a následnými centry. Zároveň je z Juventusu zvyklý velmi pečlivě bránit, což se o Bellerinovi vždycky říct rozhodně nedá. Právě na jeho průniky a centry se podíváme právě teď na videu. A co vy? Jaký je váš názor na situaci okolo brankářské jedničky v Arsenalu? Nechali byste Čecha nebo ho poslali do jiného týmu? A jakého stopera a defenzivního záložníka byste Emerymu doporučili? Tohle všechno můžete napsat do komentářů a můžeme o tom později diskutovat. Já abych to teda shrnul. Leno je kvalitní brankář, ale přesto bych Čecha ještě nechal na pozici jedničky Arsenalu. Lichtsteiner kvalitní a zkušený pravý back, který pomůže s rotací Bellerina, a Arsenal ještě potřebuje kvalitního stopera a středního defenzivního záložníka. Arsenal má jinak skvělé hráče, ale aby byli úspěšní, musí hrát především týmově a na hřišti vždy nechat 100%, což pod Wengerem nebyla vždy povinnost. Takže jsem velmi zvědavý na Emeryho, jestli dokáže hráče donutit předvést na hřišti 100%. Jinak doporučuji teď během mistrovství světa sledovat Instagram Fotbal netradičně, kam přidáváme postřehy právě z tohoto turnaje. To je pro dnešek všechno. Zatím se mějte. Čau čau.